Takže ahoj lidi, vítám vás u mého prvního videa na mém herním kanále a jedná se o video ze hry Shakes and Fidget. Bude to let's play, nebude ani krátký, ani dlouhý, no prostě bude krátký. Bude to první video, takže nehejtujte mě, uvědomte si, že je to moje první video a já myslím, že se do toho můžeme pustit. Tak jsem na S2 Jackson.cz, zkusíme arenku proti Patrolinovi, to jsme dali jako nic. No, tak dáme podzemí, což si myslím, že tady nic nepadne. No, to máme na klidnou duši, zajíc a ježek, by padnout mohli. Tak pojďte. Var vzal málo. Myč taky moc ne. O, to bychom mohla. What the fuck, what the fuck, what the fuck, co to, ty kráso, to je začátek, já se omlouvám, ale dámy a pánové, toto je prostě školečka z věže. Tyjo, tak tohle je prostě neuvěřitelné. Zkusím ještě tu jednu houbičku na koho tu máme. Helgor Nilsson. Tak zkusíme ho dát. Pomocníci zdali málo. Jaj. No nic, nevadí, jsem hrozně nadšenej. Tohle se mi snad ještě nikdy nestalo. A přesuneme se na S20, kde bude z 22 z cechu Wronghové. Dáme arénu. Tu jsme nedali. Já už jsem totiž ve vyšší pozici. Podzemko jsem zkoušel před chvilkou, to nedám ani prda. A asi tak všechno a tyjo, doufám, že se vám video líbilo, mě teda ano. A nezapomeňte mi dát odběr nebo like, já se s vámi zatím loučím a ahoj.